potom to zahlásí debil, protože to bylo prioritní. Počkej. Vidím, to jsou ty cizí golf, jo? 0, 8, nemůžu 6, potvrdit, vydrž. Potvrzuju, vidím trubky, vidím trubky. Vidíme dva týpky, si to vypojeme. Engagujte. Engagujem. Destroy. On srát na ně. Bacha, letí to po vás. Žerej glu! Teda, žerej Hellfire! Další raketa. Engagujeme. Letíme na base. Rozumím. Bero. Dělej, míří na nás. Jo, letí raketa! Dívej. Vrátíme se na základnu pro Čefíčka. Angel 2 engageuje Hellfirem, ale ho kopiuje. Pokud kopy. Angel 2 pod atakem. Sakra, dostal Hellfirem, ty, to mi neříkej, že to přežil, prcha. Akrát jsme se vyhli. Zkusím ho dostat, hajzla. My taky, ale nejste. Oni jsou ještě do ní. Ne, jdeme na něj. Není to, není tam žádný ten, jsou tam dva týpci s iglou. Potom dva tady, mojka. Oni vystřelili 4 igly. Ano, vystřelili, viděli jsme, vystřelili 4 igly, jdem po nich. Pouku, ber je. Angel 2, máte stále flary, příjem? Potvrzuju, máme ještě flary dost. Omega, tady hotel 2, příjem. To skapy, buďte opatrný, příjem. Hotel 2, tady Omega, jak tam. Bereme kanónem, hajzle. Do prčice, já nemůžu laserovat kanón. Nemůžeš, no. Fajn, vemu ho hold od boka nějak. Máš zastaveno, pojď. Když jste pozice, budeme přes vás střed, točka. Angel 2, střed. Hotel 2, Angel. Angel. Mám na laser, ano. To dva Omega, jak jste na tom zmlití? Angel 2 je, kde? Budete se krátit, ale když jste palivo, jsme tak na... Máme to malo zvládat. ...těch osminách. Nerozumí... Dobrý. Zde Angel 2, compound, kde byly dva týpci s iglabojem, už neexistuje. Pokud žijou, ještě chvilku budem kroužit u toho a podíváme se na termální kontakty, over. Angel 2 zde je kde negativní, letě spadně a základnou, dopaňte si ty flary a NASA je vrtoňčky B36, budeme poletí zpátky nahoru, čím. Rozumíme, vracíme se zpátky. Fajn, mám minimálně jednoho down. Minimálně jeden týpek potvrzený. Druhý bude někde zapadlej, anebo někde klečí. Nevíme, jestli je mrtvej, nebo žije. Over. Ale jste žrali nějakých 300 ran z kanonu. Dobrý, žije, jde po nás ještě jedna raketa. Engine dostal zásah, zadní rotor hajzlu, engine na půlce. Pokusíme se přistát. Stav, dostali jsme zásah, jednou jsme dostali, ale máme zadní rotor hajzlu. Hoši, asi jste sundali toho zmrda, co nás teď kropil. Jo? Good. Poukup, Azimut. Kolik? Dva kusy je, kde? Přepínám. Azimut, 0,20, ten kopeček. Viděl jsem tam nějaký horizont. Ptá nějaký kontakt. Jestli je mrtvý nebo to. Kopeček před náma přímo. Jo, ten jak koukáš, ještě nahoře. No. Vidím tam Land Rover. Tak ho smahni, je tam týpek s iglou. Potvrzu. To vypadá, že je mrtvej. Angel 2 pro Jäger a pro Angel 1. Měli jsme další kontakt s iglabojem, jdeme po něm. Ale to je možná to, co se střelil plikou. Naše jsme nepřátelského AAG je těsně za hranicí modré zóny. Over. Good copy, Angel 1, vrťte se na základnu. On ještě furt žije! Tak udej! Jo. Angel 1 pro Monkey, pozor, budete předělat nepřátelským AA setem. Rozumím, točíme to čistý jich.
no, dostal dvě přímý. Žije ještě? Já nevím, teď to tam moc bouchá. Ale naposled, když jsem ho viděl, tak dostal přímo do ksichtu granátem, tak doufám, že ne. Kurvateli zde Omega, vidíte tam něco? OK, zkus to ještě zčeknout jednou. Jo, dobrý, já jsem absolutně ztratil log teďko. 350. Vidím. Jo, už je tuhej, už je tuhej. Tak má někde kámoše. Jste dvojka, jdeme na nouzové přistání. Jsme bez zadního rotoru a bez motoru. Tady Monkey, rozumím, budeme se zdržovat ve vzduchu. Hydraulic failure.